Nakladatelství Tembr uvádí audioknihu Josef Klíma podle scénáře Marka Epsteina Šarlatán Šte Lukáš Hlavica Režie Jitka Škápíková Prolog Listopad 1957 Doktor otevřel okno, aby přetopený pokoj zředil aspoň kouskem listopadové noci a zapálil si předposlední cigaretu z pomuchlané krabičky, na které stíhačka bíle vytínala kondenzovanými parami z modrého nebe dva lichoběžníky. Venku ale mraky připomínaly inkoust, který někdo rozlil do starých vodovek a stejně tak vypadala i noční zahrada. Mohl spát rozvalený na jednom z opotřebovaných sofa, tak jako generál, který s hlavou bezvládně zakloněnou na vlastní brigadírce hlasitě chrápal, až se musly na vysící z otevřených úst na tváři natřásala. Ale vzhledem k tomu, kdo v sousední místnosti ležel, stejně bezvládně na kapačkách a umíral, nemohl lékař usnout. Co bude dál? To byla otázka, kterou očima adresoval pošmůrnému nebi bez hvězd a k holým větvím stromů. Bylo to také jediné místo, kam ji adresovat mohl. Nikdo neznal odpověď. Ani on, který v téhle funkci a shodou okolností i v tomto pokoji sloužil už předchozímu šéfovi. Po jeho smrti se nejdřív také nic zdánlivě nezměnilo. A přesto stačily pouhé tři roky, aby se ukázalo, že bomba už tehdy začala tikat. Sice daleko na východě, v Moskvě, takže její tikot do Prahy ještě nedolehl a nad Vltavou dělníci dál pracovali na největším monumentu, jaký to krásné město měl ozdobit. Ale tikala už neomylně. Hm. Jak je to dlouho, co vybuchla? Teprve rok. Taky tam na východě. Kde se posledních dvanáct let rozhoduje o všem. Právě proto se kruhy na vodě už šířily nezadržitelně a bylo jasné, co přinesou až dorazí. Zda jen opláchnou břehy a vrátí se do původního řečiště, nebo zaplaví břehy ulice i tenhle dům na samém vrcholu kopce. Muž, který umíral vedle, patřil stejně jako lékař a generál ke starým časům a starým pořádkům. Nebyly snadné ty staré pořádky. Někdy se lékař budil v noci celý spocený a se zatajeným dechem naslouchal, zda někdo opravdu buší na dveře, nebo je to jen jeho srdce. Ale přežil už horší časy a horší chvíle. Za války i po ní. A když se proslechlo, jaké procesy se chystaly s lékaři v Moskvě, byl šťastný, že je tady s šéfem, který nejradši mastí karty s ochrankou a na žádného šéfa si nehraje. Dobromyslný tatík. Trochu hloupý a občas trochu náladový, ale taky poměrně snadno manipulovatelný jednoduchými rekvizitami, jako je bílý plášť nebo stetoskop. Kdo přijde po něm a nechá si mě v nejbližším kruhu svých vyvolených? Nebo má jiné vyvolené? Politbyro nebylo tak rozsáhlé, aby neznal všechny kandidáty na nového nejvyššího šéfa, aby nevěděl, co se šušká, kdo je favorit. Ale v téhle partě se hrála ruská ruleta. Doslova. Dnes si byl v oblibě, a zítra v domečku, kam naštěstí vstoupil jen jednou a to jako lékař, nikoli jako ten, kterého měl oživit a který už oživitelný nebyl. Vzhledem k tomu, kolik kostí mu zlámali. Típnul cigaretu a vyhodil nedopalek oknem do zahrady. Stratí se v trávě, rozpustí se v dešti. Nikdo si nevšimne, že je na něm místo letky zbytek nápisu Chesterfield. Proč ale? Proč musí dobré cigarety skrývat v krabičce od hnusných? Možná by mu nikdo nic neudělal, kdyby otevřeně vybalil krabičku amerických cigaret. Ale nejsou to nepřátelské cigarety, když všechno americké je teď nepřátelské? Není jejich kouření neuvědomělé? Neobviní ho někdo, že s kouřem z nich vdechuje i imperialistickou ideologii? Protohle vstupoval do strany? Kam jsme to dospěli? Vedle se ozvalo tlumené zachrčení, zrychlený dech. Slyšel, jak se sestra zvedla z křesla a přistoupila k lůžku. Snad to není nic vážného. Snad neumře zrovna teď. Ne, že by toho pacienta litoval. V téhle partě si lidé nepřirůstali k srdci. Kdo mohl být většími kamarády než Rudla a Kléma? A nakonec Kléma řekne, kdybych nepodepsal ten rozsudek, já podepsal by ho Ruda nade mnou. Pacient byl nezachranitelný už dlouho. Od chvíle, kdy začal kouřit a pít ještě jako mladý, když vyhrával na harmoniku po hospodách, byl to svým způsobem zázrak, že přežil tolik infarktů. Ne, litovat ho rozhodně není proč. Ale kdyby umřel za dvě, kouknul na hodinky, za tři hodiny, už by tu měl službu někdo jiný. Někdo jiný by vyplňoval hromadu listin a zařizoval úkony přesně dané protokolem. Ať sakra ještě aspoň chvilku počká s tím umíráním. Sestra se objevila mezi dveřmi. Její únavou pobledlý obličej vypadal ještě pobledlejší. Nemusela nic říkat, aby nakročil za ní do pokoje. I generál se probudil, jako by cítil, že se děje něco opravdu závažného. Nebylo ani nutné přikládat prsty na zápěstí a na krk pacienta, aby poznal, že je konec. Přesto to udělal. Jak to vypadá, doktore? zeptal se generál, spíš pro formu, protože i jemu to bylo jasné. Exitus, pokrčil rameny lékař. Tři hodiny, padesát dva minut, pohlédl krátce na hodinky. Vlastně se mu ulevilo. Čekání skončilo. Konečně se může jít nadechnout čerstvého vzduchu do zahrady. Teď odtud nikdo nikam nepůjde. Zarazil ho generál, jako by četl jeho myšlenky kouknul na hodinky, jako by chtěl zkontrolovat, zda se lékař nemýlí, přistoupil k telefonu, který se černě lesknul na stolečku hned vedle sofa, vytočil číslo a zamumlal do něj pár slov. Pak sluchátko položil a znovu pohlédl na hodinky. Telefon se rozezněl takřka i hned. Generál si přitáhl kravatu a zapnul sako uniformy, jako by součástí telefonu byla i kamera. Z toho, jak se postavil do pozoru, i z posvátnosti, s jakou zvedal sluchátko, bylo zřejmé, kdo volá. Chvilku naslouchal, pak přikývl. Ano, soudruh prezident Zápotocký právě zemřel. Od této chvíle přebíráte nejvyšší velení ozbrojených sil. Chvilku opět naslouchal, pak dodal už uvolněněji a méně slavnostně. Jistě, Veřejnost a rodinu uvědomíme až po zasedání ústředního výboru. Pak nervózně šlehnul pohledem po lékaři a významně zakýval ve vzduchu tuškou. Podejte mi nějaký kus papíru. Lékař se rozhlédl po stole, skvrnitém jak mapa od vybrindaných kafí, zbytků jídla a cigaretového popela. Až nahromadě našel pár pomuchlaných papírů. Letmo na ně mrknul, než je podal generálovi, který dál tiše, ale důležitě mluvil do telefonu. Bylo na nich napsáno, doporučuji také, aby nemocný první dva až tři dny napářel hlavu odvarem z heřmánku s přesličkou, každého druhu stejným dílem míchané. Četl rychle. No jasně, to písmo přece zná. No, teď už je to stejně k ničemu podal papír generálovi, který si na jeho rub začal rychle dělat poznámky. Jan se probudil prudce. Tak prudce jako už dlouho ne. Co se mi zdálo, že jsem se tak prudce vzbudil, přemítal zatímco tělo dohánělo zvolna mysl. Přímo cítil, jak v něm metabolismu se začíná proudit jiným tempem a jeho pohyb zaplavuje i orgány a funkce doposud nehybné. Tmavenku byla stále ještě neprodyšná, téměř lepkavá, a když rozsvítil lampičku, která ozářila nevelký, ale luxusně zařízený pokoj, ukazoval budík za osm minut čtyři. Nedovedl si vybavit žádný sen, jen pocit. Nutkavou sílu, která ho probudila. Na okamžik přemýšlel, jestli se nemá pokusit znovu usnout, ale bylo jasné, že se mu to už nepodaří. Neklid. Zvláštní, přesně neidentifikovatelný neklid, jaký cítil párkrát v životě. Vždycky znamenal, že se stalo něco, co se projeví až později a nějak se to odrazí v jeho životě. Ten, mu zabraňoval znovu se pohroužit do spánku. Vyhrabal se z postele. Když lezl do pantoflí, znovu si uvědomil, jak se každé ráno hůř a hůř pohybuje. Holil se pozvolna opatrně a přitom sledoval svůj obličej v zrcadle. Sedmdesátka se do něj vkrádala postupně, skrytě, vrázkami, jejichž přibývání nevnímal, dokud se nezačaly splétat do drobných potoků a větších řečišť. Pohled, kterým se měřil, ale nebyl pohled ženy a vrázky ho neznepokojovaly. Patřili do života stejně jako plynoucí čas, stejně jako schopnost, kterou mu nadělil, kdo vlastně? Bůh? Osud? Příroda? Co ho tedy zneklidňuje? Kravatu si vázal už v hale před zrcadlem. Jak procházel ordinací, lehce zavadil oregál s lahvičkami. Rozcinkali se jako sto zvonečků a ten zvuk, jediný v tichu přicházejícího jitra, ho ještě víc znervózněl. Schýbnul se pro brašnu celou oblískanou, jak s ním absolvovala stovky pochůzek, vyndal z ní několik papírových pitlíků bylin a ze skříně do ní naopak uložil tři pečlivě složené košile, spodky, ponožky a látkový neseser s hygienickými potřebami. František, ještě celý rozespalý jen v nátělníku a v trenkách, ho našel sedět v hale oblečeného s brašnou po boku, ruce skřížené na holi, která se tyčila mezi jeho nohama. Co se děje? Položil mu znepokojeně ruku na rameno. Já nevím, Řekl Jan a dál nehnutě zíral před sebe, ani oči k němu neotočil. Něco dít musí, naléhal František a když se nedočkal už žádné odezvy, přešel ke komodě v rohu u dveří a pustil rádio. Na okamžik halu zaplavila smuteční hudba. Pomalý marš, který obvykle rytmizuje kroky pohřebních hostů a koní. Hned potom se ozval mužský hlas, také pomalý rozechvěle rytmizující jednotlivé slabiky. Dnes, v časných ranních hodinách, zesnul generální tajemník a prezident republiky, soudruh Antonín Zápotocký. Tentokrát strnul i František. Oba muži na okamžik připomínali obraz. Muž stojící s rukou na rameni sedícího, jeden pečlivě oblečený a přichystaný k odchodu, a druhý ve zváleném nátělníku a zmuchlaných trenkách, jako by si jen odskočil z postele na toaletu. No, myslím, že si zase můžeš jít lénout, řekl František tiše. 1958 Jan vstoupil do prvního spokoju, které sloužily jako lůžkové oddělení. Kdyby sem přivezli někoho v bezvědomí a probudil se až tady, v první chvíli by vůbec nepoznal, že není v nemocnici, ale ve Vile na okraji Jen Bílé zdi, bílé nemocniční postele i sestra, která právě převlékala jednu z nich, měla klasický bílý čepec. Pacienti, kteří leželi na třech ostatních lůžkách, už byli vzhůru otočili hlavy a uctivě Jana zdravili. I on měl na sobě bílý plášť a vždycky ho napadlo to též. Do jaké míry mu důvěřují jako Janu Mikoláškovi a do jaké míry upínají svou naději do té bezvýznamné rekvizity, kterou si obléká, když je ošetřuje. A jestli by jednou přece jen neměl všechno změnit, vymalovat pokoje nějakým veselým barevným vzorem, vyměnit postele za pohodlné s domáckými vyřezávanými čely a bílý plášť za obyčejnou košili nebo dokonce za svůj vytahaný letitý svetr, ve kterém se cítí nejlíp. Jenže věděl, že to nejde. A nejen proto, že by vědomně vysušil jeden z pramínků, ze kterých se skládá v duši prostého člověka důvěra a naděje. Prošel do druhého pokoje, kde ležela osamocená mladá žena. Sestra klapala pantoflemi za ním. Jak jí je? zeptal se přes rameno. Horečka už klesla. Má teď tři. Ráno snědla i polívku. Pokýval hlavou, odhrnul přikrývku i obklad nacucaný tmavou tekutinou a odhalil velkou hnisající jizvu na břiše. No, vidíte, už je to lepší, Usmál se na pacientku, která mu úsměv unaveně opětovala. Vrázky jí prohloubil boj s bolestí, který zjevně už delší dobu vedla. Zasténala, i když se Jan rány jenom jemně dotkl. Za tenhle žlučník by měl jít někdo sedět. Idiot s diplomem je pořád jen idiot. Pokýval hlavou Jan a opatrně ránu zase zakryl. Pokračujte s hřmánkem a kontryhalem utrousil přes rameno k sestře, když vycházel z místnosti. Fronta se klikatila ulicí od vrat vily až na konec ulice, kde se za střechami chalup už v postupně světlajícím nebi černala silueta kulaté hradní věže. V přicházejícím svítání vypadala nepřístupně a ponuře. Nejspíš přesně tak, jak si v polovině 14. století místo sudí Jenčík z Janovic přál aby odpuzovala případné útočníky, když tady budoval svůj vodní hrad. Vesnička se přilepila pod jeho ochraná křídla jako podhradí, na dohled od Brandýsa a na půl dne chůze od Prahy, trýzněná neustálými změnami pánů, dokud hrad poslední z jeho obyvatel Jan Dobřichovský z Dobřichova nepropil a ten nepropadl české komoře, která ho připojila k brandýskému panství. Hrad dostal poslední ránu z milosti ve třicetileté válce, kdy ho vojska švédského generála Banéra vypálila a spolu s ním vydrancovala i přilehlé domy a chalupy. Jan usrkával ze svého oblíbeného kafáče s ulomeným ouškem raní čaj a sledoval oknem starého domovníka, jak toho klikatého živého hada rovná a umravňuje, jak rozdává lidem čísla a kontroluje jim malé lahvičky. Jan nemusel ani odezírat, aby mu bylo jasné, co právě domovník říká. Moč, prosím. Další. Ukažte mi lahvičku. Tak. Netlačte se, nic neurychlíte. Pane, zpátky do fronty. Kdo předběhne, půjde až na konec. Rozumíte? U jedné dámy se zarazil. Papírek s číslem zůstal vyset v jeho ruce na půl cesty. Utřete se, prosím. Cože? Utřete si tu pusu. Pan Mikulášek nesnáší nalíčený ženský. Ale já přijela jsem ve čtyři až z Chebu. Jak chcete, madam. Ale já vám říkám, že vás vyhodí. Počkal, až si žena otře rtěnku a teprve pak jí vrazil do ruky lísteček. Dvě sedmičky. No vidíte, máte šťastný číslo. Mrknul na ní povzbudivě. Další. Zahradou až k domu dvě čekárny jsou otevřený. Čekáte, dokud nezavolají vaše číslo. Tak prosím, vyvolával. Zarazil se až u muže v klobouku. Co pak nevíte, že lahvička musí být čirá? A nemám jinou, znejistil muž. Zarudlé oči nasvědčovali, že taky přijel zdaleka a čeká tu už několik hodin. Domovník sáhl do brašny, kterou měl zavěšenou na rameni, zřejmě právě k tomuto účelu a podal mu lahvičku. Tamhle se jděte vymočit, kývnul ke kadibutce u vchodu do zahrady. Dostanu patnáct korun. Tolik? Podivil se muž. No taky můžete přijít jindy, pokrčil rameny domovní kolohostejně. Jan se odklonil od okna, dopil čaj a sedl si ke stolu. Nemusel se už ani dívat, aby si dokázal naprosto živě představit, co tam stojí za lidi a jakým je to před lety, když tohle každodenní představení začínalo, jednou neodolal, vyšel zadem přes sad a do toho lidského hada se nenápadně vmísil. Co čekal? Nevěděl. Snad ho jen zajímalo, co si povídají, když tam hodiny takhle trpělivě čekají. Někteří tak nemocní, že stojí v té frontě jen s nejvyšším vypětím sil nebo dokonce sedí na skládacích či rybářských židlích, které si přivezli nebo které jim přinesli příbuzní. Povídají si o utrpení, které prožívají? O nadějích a beznadějích, jimiž prošli na své většinou dlouhé pouti státními ordinacemi a špitály? Vyměňují si zkušenosti, varují se navzájem? Jestli jsou to plíce, do sušice určitě nechoďte, radši do strakonic. Dám vám kontakt na doktora, flaška vodky stačí. Mě sice nepomoh, ale aspoň se ke mně choval slušně. Nebo si povídají o něm? O Janovi? Já slyšela, že dokáže zázraky. No, já se zase bojím, že je to jen nějaký vykuk, který tahá prachy z ubožáků, co se chytají poslední naděje. Ne, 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 sousedovi pomoh, dokonce od raka. Jo, náš soused byl u něj taky a vrátil se zklamaný. No, taky měl za měsíc funus. Možná se hádají. Musí být vyčerpaní, ospalí, když někteří museli vstát uprostřed noci, aby tu dlouhou cestu stihli, rozbolavělí vleklým utrpením. Nedivil by se, kdyby byli podráždění, nadávali si, strkali se ve frontě navzájem. Ano. Tohle všechno by Jan čekal, že uslyší, když pronikl do toho nadějí nadrženého davu jak záškodník. Místo toho neslyšel nic. Ve svítání, které se spouštělo na střechy jenštejnských domů jako síť na hladinu moře, stál uprostřed mlčícího lidského hada. Ani slůvko, ani nadávka, jen občas za Zaúpění, povzdechnutí, omluva promiňte, že vám šlapu na nohu to nic. Lidské mátohy, čekající, až se otevřou dveře od očistce. Už příliš zdeptané bolestí, životem, únavou, houpačkou, nadějí a beznadějí tak mu najednou to stohlavé stádo připadlo. Odevzdané stádo ovcí, než je naloží. Vstoupil František. Krabice v jeho náruči skleněně zachrastila, když ji postavil na stůl. Slékl si baloňák, přehodil ho přes židli a otřel si spocené čelo. Tentokrát jen padesát vzorků, kývnul ke krabici. To tak málo vybrali? Ne, ale naše milá paní Rybová ulehla s chřipkou, takže z bulovky ani z tomajerky nestihla vybrat. No, aspoň začneme dřív ordinovat. Povzdechl si Jan a zatáhl závěs na okně, kterým předtím pozoroval lidského hada. Až teď se v závěsu objevil vystřižený otvor, jimž dopadalo světlo přímo na složitou soustavu čoček. Držák je usměrňoval tak, aby spoutali světlo do úzkého paprsku dopadajícího na tmavou koženku ve středu stolu. František si mezitím přisunul matně lesklou Andrvůdku, která připomínala obnaženou soustavu koleček a převodů, podobné zařízení a zasunul do ní papíry proložené kopíráky. Můžeme začít, řekl. Zjevně zbytečně, protože Jan už mezi tím uchopil první lahvičku, přečetl štítek a začal lahvičku otáčet v proudu koncentrovaného světla. Vzorek jedna, muž 38 let, Chronický zánět dolních cest dýchacích. Diktoval, zatímco psací stroj se proměnil pod františkovými rukama v kulomet s rychlou kadencí. Užívat směstři po dobu pěti týdnů. Teplé zábaly a obklady z husího sádla. Odložil lahvičku a přisunul si do světla další. Dvojka. Žena 56 let. Písek v ledvinách. Užívat směs číslo jedna a pít denně aspoň tři litry vlažné vody s odvarem Petržele. Další a další lahvičky z krabice putovaly světelným proudem na opačnou stranu stolu. Další a další sekvence úderů zachycovaly útržky věd. Kluk, 13 let, výrazný náběh na slepé střevo. Třikrát denně silný vývar z feniklu, když to nepoleví, okamžitě špitál. Žena, 62 let zarazil se a promnul si oči, jako by se nechtěl zmílit a mohl si prohlédnout pěnící moči ještě lépe. Pak pokýval smutně hlavou. Tady už nepomůžeme. A co tam mám napsat? Zvedl František oči od psacího stroje. E, napiš tam, co chceš. Slinivka. Dodal Jan tiše. Stroj se zase rozdrkotal. František musel zvednout hlas, aby ho přehlušil. Ze vzorku není možné stanovit diagnózu, doporučujeme urychleně navštívit odborného lékaře. Umře dřív, než si to přečte. František přestal psát. Zadíval se na něj. Zkoumavě. Znali se už tak dlouho, že dovedl číst nejen z gest a očí, ale i z tónu hlasu. Můžu jim říct, že ti dneska není dobře. Všem pomáháš a na sebe nemáš. Jan ani nezvedl oči, jen vytáhl z krabice další lahvičku. Další vzorek. Muž 54 let. Hm. O hodinu později začal domovník pouštět první pacienty z čekárny. Žena v šátku, kterým se marně snažila spoutat rozčepířené vlasy, zjevně nevěděla, co s rukama, když si Jan prohlížel ve světelném sloupu její lahvičku. Nakonec si je založila křížem před tělem, jako všichni, kdo si chtějí podvědomě zachovat odstup. Trpíte silnými výtoky, že? řekl Jan, aniž by k ní zvedl oči. Tak ano nebo ne? řekl důrazněji, když jen přikývla. Jo, špitla neochotně. Dokud se toho nezbavíte, do jiného stavu nepřijdete. Pohlédl na ní Jan až teď, čímž její nervozitu ještě zvýšil. Náš pan doktor říkal, že jsem neplodná, že děti mít nemůžu. Zkusila si upravit pramen vlasů, který ji vyklouzl spod šátku. Jan se zvedl a vzal ji za ruce. Jste mladá a silná. Je ve vás spousty života. Popošel k prosklené skříni a vytáhl z ní mast. Budete si dělat výplachy z bylin. Tohle mazat dvakrát denně. Žena zrudla. Už nevěděla nejen kam s rukama, ale ani s očima. Kam mazat? Špitla. Vašemu muži na přirození. Je to směs Tymiánu a dubové kůry. Jestli vás nepřestane podvádět, tak se toho dole nezbavíte nikdy. Bylinky si koupíte u sestry v přízemí. Otočil se k ní zády, aby ji netrápil ještě víc rozpaky a vyměnil si letmý úsměv s Františkem, který stál u okna a čekal, až bude moci přivést dalšího pacienta.